Kopřivnice má za sebou dodatečnou oslavu Dne země. Původní termín byl kvůli prudkému ochlazení zrušen a přesunut na úterý 16. května. Byla to dobrá volba, počasí tentokrát přálo a do parku zavítali stovky dětí. Celodenní akce odstartovala v 8 hodin ráno a až do večera byl pro návštěvníky připraven bohatý program, živý statek, tvořivé dílny a ekologické soutěže. Historie Dne země se začala psát v roce 1970 ve Spojených státech. Dnes slaví Den země více jak miliarda lidí ve 175 státech světa. Kopřivnice letos slavila opět se sdružením Rozchodník. Stejně jako v loni, kdy se sad Edvarda Beneše proměnil v pestrý areál, plný zábavy a ponaučení. Oslava byla v loni doslova průlomová. Zaujala a stala se inspirací pro letošní ročník. Loni jsme překročili hranici tisíc účastníků, ale to se nám podařilo zapojit místní děti a mládež, kteří se dobrovolně rozhodli přijít na Den země s vlastními vystoupeními. Celý prostor parku byl osázen stánky a zastaveníčky a nabízel nespočet ukázek ekosystémů, přírodovědných zajímavostí, praktických úkolů a možností, jak si vyrobit různé doplňky z použitých materiálů. Letošní ročník jsme připravili opravdu barevný. Měli jsme na 29 stanovišť, zabývající se ekosystémy vody, půdy, atmosférou, životním prostředím a dalšími tématy spojený s přírodou a člověkem. Děti i dospělí se mohli podívat na pokusy zabývající se například filtrací vody půdou, prohlédnout si vodní živočichy a pod mikroskopem hledat život v plném nálezu. Uprostřed parku vyrostl i malý statek, kde si děti mohly prohlédnout živá zvířata. V pestrém doprovodném programu se mohlo soutěžit, seniori četli dětem pohádky. 37 dětí ze základních škol Milady Horákové, Emila Zátopka a 17. listopadu si připravilo svá vlastní vystoupení. Také pokračovala sbírka kol pro Afriku. O další zpestření se postarala například i společnost Brouk na talíři. Návštěvníci se dozvěděli spoustu informací o tom, jak se hnízdí a proč. Je třeba i mít jako zajímavější než běžná strava. A kdo měl odvahu, mohl pak na stanovišti s hmyzem ochutnat smažený hmyz, nebo nějaké kobylky a třeba i moučné červy. O jednotlivá zastavení se starali členové sdružení Rozchodník se studenty. Výzdobu parku zajistili naše mateřské školky, které připravili výstavky výrobků z odpadů. Den země provázely různé soutěže. Třeba to byla literární nebo výtvarná, do kterých se zapojili desítky místních žáků. Jako každý rok místní mateřské školky vytvořili díla z odpadů, které se týkají svátku země a byly vystavena právě v parku a po několik dalších týdnů budou moci návštěvníci jako městského úřadu se podívat na tyto díla v vestibulu městského úřadu. Akce opět u veřejnosti uspěla. V parku bylo plno jak dopoledne, kdy dorazili školní a předškolní děti, tak odpoledne, kdy děti přišly znovu i s rodiči.